Jak sajdovat na mirror? Určitě chci baterku. Otázka je, co nechci. Gemcharm určitě nechci. To cizmy taky přijdou skoro zbytečný. Protože určitě chci vtěstat někam truna. Taky bych rád měl další decay. A i tu Lilianu. Katnu jednoho flame speakera. A ještě bych zapomněl na ty fulminátory. Tak Liliany asi budou stačit tři. Katnu dvě ozy. Zkusím to takhle. Tohle to je celkem pohodový keep. A v minulý hře to byla ale taky celkem pohodový keep. A jak to dopadne? Začnu tombou. Pak si dám starýho dobrýho 0-1 gojfe. Oho, tak 1-2. Zdravíčko Squire. Dá se oponent taky gojfíke? To vypadá jako bold. O, nic. Tak zkusíme toho konfidenta. Jestli má soupeř bolt, tak jsem si jistý, že ho teď dá. OK. Líbí se mi, jak, kam to směřuje. Full mush, OK. Bolt je taky krásný. Jsem rád, že oponent nedal rovnou toho fulminátora, takže ho potrestáme trunem. Furt jsou jenom země v hrobě. Chci útočit tím konfidentem, vzhledem k tomu flamespeakerovi v ruce. Asi chci. Polen traduje, to je v pohodě. Ať už by tradoval, nebo by nám zničil zemi a nechal konfidenta, tak oboje by bylo v pohodě. Gojf, gojf, OK. Bolt a Liliana, tohle kolo. Takže to prý nefunguje, tak to musíme udělat jinak. Měl být 3-4 v tom případě. Ups. 3-4 jsem řekl.
A v téhle hře mám úplně všechno. Nemyslím si, že soupeř má šanci. Kdyby zbořil rovnou full motion tu zemi, teoreticky ještě mohl něco udělat. Že by to byla baterka. Ještě bych asi mohl zaplatit ten pakt vlastně. Oze, OK. Oponent si přidal 2. Necháme si zase červenou volnou. Zavodíme jedno flame speaker. A mělo by to být GG. Kursor. Ten je otravný. Infinite removal. No a tak teď jsem to měl opravdu brutální, to musím uznat, i když soupeř si to pokazil sám. Stačilo rovnou zničit zemi full motion.